Doprovodný program letních slavností plynul po celý den a přehlédnout, vlastně přeslechnout, nešlo hudební produkci před Kyjovskou radnicí. Ani vysoké polední teploty, které se šplhaly daleko přes 30, neodradily milovníky country, kterým zahrála místní kapela Šufa. To je velice OK kapela. Strašně se mi líbí a tento žánr mám velmi rád. My jsme se včera zúčastnili na letním kině, vzpomínky na to pana Friborta, to se nám taky líbilo, ale country, ta je nepřekonatelná, to se mi líbí. Tato hudba je báječná, tomu není co říct. Kapela taky báječná. No, mám tyto písničky strašně rád, tento žánr. A hlavně mám radost z toho, že to jsou kluci z Kyjova a je vidět, že Kyjov je taky umí něco jiného než jako tradiční folklor.